Tak čus kamarádi, to další video. Dneska otázka odpovědi, cestujeme z Japonska do Ameriky. A koukejte se, co taháme tady sebou, babe, všude v bag. Tohle to taháme sebou. Takže tady normálně boříme prostě sníh, normálně taháme jako rouby, tady taháme sníh sebou. Doufám, že se na to letiště dostaneme, tady ty bouřce, sněhový bouřce. Jo, i mý struggle je fakt ale hard today. You having fun, babe? No. Koukněl se na ty koleje. Tak, a tady už je autobusová stávka. Tak jsme na letišti v Niuchidose, Sapporo. A, jak jsem říkal, nemám zelenou kartu, že jdem prostě check-in. A řekli mi, že máme čekat do 4, náš let je 5.30, ve 4 tam musím jít znova na ten counter a zjistím, jestli mě vůbec pustí do Ameriky nebo ne, jestli vůbec můžu nasednout na to letadlo do Ameriky, což je strašná kravina, protože i když máš estu, já možná požádám o estu, abych to vůbec dostal zpátky domů. Nevím, no uvidíme, jestli nás tam pustí ve 4 hodiny, teď jsou 2 hodiny, že jsme tady udělali takovýhle pohodlíčko v rohu, nabíjíme si tady všechno a dáme si k tomu nějaký sushi, Game of Thrones a doufám, že mě pustí do Ameriky. Dostali jsme se na první let, který nás veme do Nagoji, což je taky v Japonsku. Takže první let nás pustili, ale druhý let už pak budu muset jít mluvit prostě s Deltou, nějak to vyřešit a oni pustí do Ameriky, protože oni tě nechtějí pustit ani do toho letadla, když nemáš prostě buď vízum, estu nebo zelenou kartu. Takže já nemám nic z toho tady, takže doufám, že nám pustí, ale první let úspěšný. A jak jsem slíbil, dneska budou otázky a odpovědi, takže začínáme tady. Sam 16 se ptá, jaký to bylo žít v karavanu. Kámo, ještě žije, pořád žijem v karavanu, čeká nás v LA, jakmile doletíme do LA, tak jdeme do karavanu a jedeme do Kanady. Karavanu je to žít prostě super pro nás, protože je svoboda, můžeme mít kiki spolu s sebou, prostě kdekoliv jsme, můžeme prostě bydlet kdekoliv chceme v Americe a budeme to dělat do té doby, dokud nenajdeme místo, kde prostě chceme žít, ještě pořád nevíme. Tak jo. Filip Slešar se ptá, kolikrát do roka se vídáš s rodinou? Hele, do roka, je to takový zajímavý, prostě 4 roky, když jsem tam přiletěl v roce 2014, od té doby jsem viděl rodinu jenom jednou za 4 roky. V Čechách jsem nebyl 4 roky od té doby, co jsem prostě jsem přijel do Ameriky do roku 2018 vlastně. 2017 na Vánoce, na konci roku, jsem poprvé přijel zpátky do Čech po 4 letech a pak od té doby už tam byli se jim 3x. Minulý rok jsem viděl 3x třeba, předtím ty roky prostě vůbec, 4 roky, jo. Ale příští rok jdeme na celý léto do Čech, takže už mě rodina bude mít plný zuby, jak tam budeme dlouho. Jaký to bylo v Tokiu, kámo? Popravdě jsem čekal, že to bude nadšenější, no. Je to tam sice čistý všude, ale taky trošku zastaralý a rozpadlý některé věci, no. Ale jinak prostě strašný zážitek, poznávání kultury prostě mě strašně baví. Čau, pořád nesypeš, ptá se Slabák David, pořád nesypu a už nikdy sypat nebudu. Jediné, co budu sypat, je vitamíny, prostě multivitamin, ryb, fish oil a nějaký takovýhle normální suplementy. Budu teď zkoušet víc suplementů, možná zkouším nějaký ten test boost nebo tak, co berete, abych vám dokázal, že to fakt nic nedělá, je to kovno. 161 Black. Kdy jsi začal aktivně cvičit, kámo? Nevím, jaký rok to bylo, ale bylo mi 17 let, teď mi je 25, to znamená 8 let už cvičím, přes 8 let, možná by bylo 16, že 9 let cvičím, jo. Začal jsem sypat potom, po 6. roku cvičení, 6 let jsem cvičil, potom jsem až začal sypat, jo. Co tam mají za Coca-Cola, kámo? Mají tady Coca-Cola Plus, nevím přesně co to je, mají tady Coca-Cola Plus, až jsem to neochutnal a je to asi něco speciálního. Chtěl by se vrátit zpátky do České republiky, hele, já se tam prostě chci vracet vždycky, protože mě to baví, ale jako jestli myslíš přestěhovat zpátky, tak přestěhovat se asi nikdy tam stěhovat nebudem, ale příští rok, jak říkám, 4 měsíce tam budem, jo? Takže kamarádi, teď jsme tady, určitě se v Hokkaidu. Hokkaidu je prostě to území tady v Japonsku. Pak poletíme sem do Nagoji, což je taky v Japonsku, a pak z Nagoji až na Havaj, což je už americký stát, takže tam potřebuješ zelenou kartu a tak, jo? Dostali jsme se na letiště, dostali jsme se na ten let. Pustil mě dovnitř, takže uvidíme v Americe, co pak bude, ale koukejte se na to. Tady mají normálně zelený muffin s příchutí zelený čaj a bílá čokoláda.
nebo jahodový muffin, sezamový muffin, takže jeden z těch, jeden z těch zkusím. Jahodový muffin, nic moc. Tak, otázka pro Amy. How's your check going, babe? Dobře. Dobře? Now, what have you been doing? I haven't done stuff in a while, but I've been using an app to learn. Mm-hmm. So I learned stuff like old tree. What's your favorite flavor of Ben & Jerry's? Cake my day, but they don't make it anymore. Oh, cake. Birthday cake, right? Is it birthday cake? Yeah. It's like birthday cake, yeah. It's like birthday cake. It's not the same though. Okay. Question. Was it hard to like move around Japan, like to orient yourself? Orient myself? Like direction wise? Yeah, to direct. I'm always bad with directions, so yeah. Yeah? What would you say compared to like US or Czech? Wait, would you, Japan compared? Yeah, Japan, yeah. What is it compared to it? Yeah. It's all the same to me. Yeah? Yeah, I can't do it. Everything's bad. Yeah. Kamarádi, poprvé v životě budu letět business třídou, mezinárodně, jako první třídou jsme se jimi letěli už v Americe, ale mezinárodně z business třídou, to bude masakr. Doufám, že tam mají hezký sedačky. A někdo se mě ptal otázku, jaký je rozdíl mezi Amerikou a Japonskem. Největší kam rozdíl, lidi jsou tady strašně moc hodní, ještě hodnější než v Americe. A chci udělat všechno, aby ti vyhověli, to je ten největší rozdíl, co jsem tady poznal. To business třída se jmenuje Delta One. A dostaneš k tomu úplně nehorázný věcí, sluchátka, dostaneš papuče, dostaneš kámo tašku doma se všema s ponožkama, různýma toaletníma potřebama. A pobřídeku a poštář. A teď se pozná, jestli se dostanu dovnitř bez zelený karty, jsem si zapomněl doma. Tak ano, zvládli jsme to. Dostal jsem se do Ameriky, protože ta paní byla hrozně hodná. Vyvolala si mě v databázi a dal mi razítko. Takže kamarádi, dnešní auto pro dnešek bude minivan, jo? Nebo se říká, Mormon Assault Vehicle. What is it? Mormon Assault Vehicle. Tak výtahu se mu říká Mormon Assault Vehicle, protože Mormoni mají hrozně moc dětí, takže proto potřebuje takhle bobří rodinný auta. Takže, ale pro nás to je ideální čas, narvem snowboardy pěkně, skoro se tam vejdou. Tak, všechno tam naládujem. A když budeme chtít, tak tam můžeme i přespat vzadu v kufru. Let's go assault someone with the Mormon Assault Vehicle. Tady je už u nás zvykem, kamarádi, jak jsme zase onemocněli z lítání, cestování mezi hroznýma lidma. Vždycky, když cestujeme mezi lidma, tak onemocníme, ani ty japonský lékařský masky nám nepomohly. Ta se jmenuje Slow Cast Fit. Kvalita masa v USA a v ČR je to samý. Máš v USA špatný maso ve Walmartu, máš v USA prostě dobrý maso. Je to stejně jako v Čechách. Máš v Čechách špatný maso, máš v Čechách dobrý maso, jo? Takže když chceš prostě utratit hodně peněz za organický maso, grass-fed a takovýhle věci prostě, které někde na pastvinách jsou ty krávy, nebo tak, jo, no vlastně v Čechách je to docela normální, ale tady v Americe, no, prostě jsou tady, ty bys viděl ty farmy, co tady mají ty na kuřata, na krávy a tohle, je to šílený tady taky, jo, je to prostě stejný jako v Polsku, máš nějaký špatný maso v Polsku, máš i dobrý maso, jo, tady taky, jo, v Čechách taky, je to všude, jo. Kolik jsi měl nejvíc kilo, Jarda Rada se ptá, nejvíc kam jsem měl 115 kilo. Což je o 15 kg víc než teď. Teď mám stovku, jo. 115 jsem měl minulý rok. Někdy po soutěži a bylo to šílený. Vlastně jsem před dvouma rokem vlastně. A bylo to šílený, už jsem funěl, chrápal. Nebo jsem vyjít tady do schodu, bez toho bych se spotil a zadejchal, jo. Jak vyřešit lásku ke dvěma lidma? Ptá se Bohouš 88. Kamaráde, poslouchej svoje srdce. Poslouchej svoje srdce prostě. Přestaň o tom přemýšlet. Vybav si ty dva tvoje lidi a poslouchej to, co ti říká tvoje srdce, prostě ke komu se máš víc, ke komu se máš žít, do toho běž prostě. Občas v životě musíš být jak prostě kašlu a to prostě jdu do toho, jo. A ne, že budeš hrát si s dvěma holkama nebo klukama nebo já nevím, co to je, ale nebo nehraj si s dvěma lidma, prostě rozhodni se za jedním a běž za tím, jo.
když to nevyjde, v životě je spoustu dalších lidí, jo? Hawaii je na půl cesty od Japonska do LA, přesně na půl cesty, takže super zastávka, je to americký stát Hawaii, kdo neví, a je to v půlce v Pacifiku, takže super zastávka po cestě prostě úplně z největší zimy z Hokkaida do prostě normálního počasí tady v Kalifornii. A tady je prostě takový tropický, tady hrozně dusno a vlhko. Kolik přesně měříš? 175 cm. Měřím 175 cm, vážím 100 kg, takže jsem extrémně obézní, jo? Podle BMI, Body Mass Indexu, což prostě nedává v úvahu, kolik máš na sobě tuku, prostě já třeba mám docela ještě nízký takový tělesný tuk, ale vážím 100 kg. Takže, co se týče váhy, mám extrémní obezitu. Jak jste převezli Kiki? Kámo, Kiki je u kamarádů, který se o ní starý. Děkuji jim, který se o ní starý už 2 týdny a za chvíli už jí budeme mít zpátky, těším se na to, jo? Do jakých zemí se ještě chceš podívat? Hele, Tokio to byl můj sen, prostě podívat se do Tokia, to jsem se teď splnil. A co něco máme tak jako v plánu, Austrálie, Dubaj, Indie, si hodně moc, hrozně moc míst. Kanada, do Kanady pojedeme už za měsíc. To je vlastně jenom takový krok, jenom kousíček, že? Které jídlo máš nejraději? Teď zrovna já jsem neměl pizzu tak strašně dlouho, že na ní mám hroznou chuť, takže zrovna teď jako já zrovna to jídlo, které mám nejraději, je zrovna na to, co mám chuť, takže teď zrovna to je pizza, ale já myslím, že sushi asi pro mě ultimate prostě sushi nebo svíčková, to jsou moje dvě nejlíbenější jídla. What's your plan for the summer? Moving to Czech Republic. Oh, really? Only for the summer, though. Yeah, don't say moving. Someone's gonna take it seriously. Okay. Mati Horas is asking. Do you know when I say ptáse? Means is asking. Ptáse. Okay? Oh, okay. So Mati Hora se ptá, or he se ptá. Se ptá, what's the best run or mountain you've ever been on? So Park City always has a place in my heart, because I know it, and I'm good at finding trails there, and they have good trails. Snowmass was a fun mountain overall, and Niseko had by far the best powder. Yeah, which one was the best run in Niseko? Best run in, oh, the peak. Yeah. It had the best snow. The visibility wasn't great, so if the visibility was better, then that would be like... Yeah, so was it worth the hiking? Yeah. Yeah. It's hard though. Okay. Maxim Srníček se ptá, hraješ nějaké PC hry? Well, Camil doesn't want to play Vovko anymore, because he doesn't want to pay for it, so I guess we won't be playing that. I like Assassin's Creed, and we want to start playing the Lord of the Rings. Yeah. You gotta do that. Yeah, my chceme zkusit toho Pána prstenu, co jako Vovko, ale je to Pán prstenu, no. Yeah, let's do it when we get home. Well, in the trailer. Oh, okay, yeah. In the trailer, okay. Not in Hawaii, babe. We're not playing games in Hawaii. I know, there's a bit... Oh, it's right here. Where is he? I lost him. Oh, there he is. Mimochodem, kamarádi, teď jsme vylezli na hek, který se jmenuje Sleeping Giant, tady v Hawaii. Kauai je ten ostrov, na kterém jsme tady... Naše líbánky byly na Maui, takže to byl jiný ostrov. Teď jsme na Kauai. And Kauai? Kauai? Kauai. To je hrozně těžký proslovy, vyslovit. Ale tady to je moje Pacifický oceán za náma. A Radek Růža, jaké jsou tvé novoroční předsevzetí? Takže my jsme se dali s Amy spolu předsevzetí a máme zatím jenom dvě. To první je, že musíme všechno prostě vždycky dokončit hned, jo? Prostě get shit done. Takže hned prostě, když máš nějaký, prostě je tak, když jsem byl ve škole, chodil do školy, prostě přijdeš domů, první úkoly a pak až První úkoly, nebo práce a pak už zábava, jo. Stejný teď prostě. Mám video, které potřebuji editovat, hned ho se editovat. Mám e-maily, které musím odpovědět, hned je odpovědět, jo. Takže prostě get shit done hned. A druhý předsevzetí je, že s Amy na sebe chceme být hodnější prostě. Občas se stane, že jsme prostě nervní, nebo jsme měli dietu, že jsme měli hlad na soutěži, to už naštěstí nebude. Steroidy taky nebude, road rage taky nebude, ale prostě budeme na sebe hodnější vždycky, jo. Nemůžeš nikdy, vždycky prostě nějaké věci, co jsou zlepšovat ve vztahu. Vztah je prostě něco, na kterém musíš pořád pracovat a pořád prostě dotávat snahu, jo. Není to něco, co bude lehký. Jestli si myslíš, že prostě manželství bude lehký, tak to nikdy nevyjde, jo. Takže
Důležité je to, že je pro tebe lehký do toho dát práci, protože to, máš toho člověka rád, toho druhého, prostě se kterým seš, proto je lehký pro mě prostě na sobě makat, zlepšit se, změnit se, jo, a oba dva takhle na sobě pracujeme. Takže druhý předsevzetí je být na sobě hodnější. Wait, I have a question. Why do you have a ginger beard? That's a secret I'll never tell. Pochodem tady na Kauai byl točený Jurassic Park, jako myslím, že i na jiných ostrovech, ale tady bylo hodně toho natočeného. Tak, hele. Jurassic Park se to jmenuje česky? Hele, poslední otázka v tomhle tom videu bude, kdybych prožil svůj život znova, změnil bych něco? Litiju něčeho? Ne. Nesmíš, kámo, litovat prostě ničeho, co si všim životě. Samozřejmě, udělal jsem všechno ideálně, abych se dostal sem? Ne. Mohl bych se dostat někam jinam? Ano. Prostě samozřejmě jsou věci, prostě, které si můžeš udělat líp, můžeš udělat prožít svůj, kdybys mohl prožít svůj život znova. Samozřejmě bys nějaký rozhodnutí byl, jako tady to jsem ublížil, někomu to nechci udělat, tady jsem mohl někomu prostě pomoct třeba zlepšit jemu život, zlepšit sobě život, mohl jsem tohle udělat, jo. Ale když budeš žít svůj život prostě ve výčitkách a v litování litovat prostě toho, co jsi udělal. Život prostě nikdy nebude skvělý, když budeš něčeho litovat, když budeš se pořád ohlížet, co bylo zpátky, co mohlo být jinak, co prostě, co by, kdyby, jo? Prostě žij život naplno, prostě občas musíš se rozhodnout, si musíš do toho jít, musíš prostě být jak, jdu do toho, jo? Občas, teď mi psal nějaký kluk, jestli rozmýšlí, že chce jít na Nový Zéland pracovat, ale není si jistý, jestli se uživí, jestli prostě to vydrží, jestli to zvládne tam žít. A já mu prostě říkám, někdy do toho prostě musíš jít, kámo, běž do toho, když budeš myslet si, že to nezvládneš, nikdy to nezvládneš, jo, je to v hlavě prostě. Myslí, že to zvládneš a běž do toho, nelituj ničeho, co jsi udělal v životě, lituj jenom toho, co jsi nedělal, neskusil a mohl si zkusit, jo? Tak jo, mějte se dobře, kamarádi, subscribe tady na tady ten kanál a dejte like na tady to video, protože když mi dáte like, já budu mít víc radosti a budu mít víc motivace do toho dělat další videa, protože vím, že to o to máte zájem, jo? Že hoď tady like na tohle video a plň si svoje sny. So you don't know what you're doing, and the walls are closing in. Just remember where we're going, and remember where we've been.